3 potraviny, které by si nikdy neměl dávat své kočce. O té druhé si možná myslíš, že je pro ní dokonce velmi zdravá. Za prvé, mléko. Kočky nejsou schopny správně strávit mléčné výrobky a pravděpodobně tak dostanou průjem. Opravdových problémem jsou však cukry obsažené v mléku. Tyto cukry zůstávají na kočičích zubech a můžou je nenávratně poškodit. Za druhé, syrové rybí maso. Tepelně nespracované ryby mohou být pro kočky i smrtelně nebezpečné. Obsahují totiž enzym, který aktivně ničí typ vitamínu B, thiamin. Thiamin je klíčovou složkou ke správnému fungování každé kočky a jeho nedostatek může kočce vážně poškodit její kognitivní funkce. Za třetí, syrová vajíčka. Avidin je látka, která se nachází v syrových vajíčkách a váže na sebe biotin. Zabraňuje tím tak získávání biotinu z potravy, ten je důležitý pro správný růst chlupů a v případě jeho nedostatku mohou kočce společně s jinými příznaky například vypadat chlupy. Pokud se ti video líbilo, dej like a nezapomeň nás sledovat.